Byl založený před 25 lety panem Jiřím Kerpanem, který tady stojí přede mnou. Nyní už přes 10 let působí zde v Tuřanech. Aikido je japonské bojové umění, které je zaměřeno na sebeobranu. Používá techniky s využitím síly protivníka. Náš klub trénuje a cvičí dynamičtější styl Aikida Yoshinkan, který je zaměřený na větší praktické využití a sebeobranu. Je to styl, který používá například tokijská policie. Až tam pojedete, dávejte si pozor. Klub Bojokan pořádá 4krát do roka svoje semináře, organizuje workshopy a semináře se zahraničními lektory. Z dětských mezinárodních olympiád dovezl řadu zlatých medailí a pro zájemce nabízí kurzy pro děti a pro dospělé. Je to klub s mnohaletou tradicí, zkušenými lektory a přátelským kolektivem. Kurzy jsou vhodné jak pro úplné začátečníky, tak i pro pokročilé. Všichni jsou vítáni, přidat se můžete i v průběhu roku. Po skončení ukázky si můžete s námi přijít techniky sami vyzkoušet, ale to si myslím, že už vám řekne sám pan Kerpan, který mu předávám slovo. Moc děkuji za krásnou. A ještě. Tak, já teda budu komentovat to hlavně tu stránku technickou, kterou kluci teď začnou, a začneme plně z jednoduchých pádů, které každý se musí naučit, protože to je základ v podstatě. Kluci, můžete začít. Teď už je praktické využití technik. Tak jak vidíte, i taková holka malá může udělat s větším útočníkem. Práce s mečem je v podstatě základ, z čeho Aikido kdysi vzniklo, protože bylo to umění samurajů a oni samozřejmě s tím mečem uměli. Takže my to občas používáme pouze pro tréninky, pro procítění těch technik. A samozřejmě i proto, že pracuje člověk se zbraněma, je potřeba uvažovat o tom, že je trošku větší vzdálenost potom. Takže vidíte tady právě to dynamické aikido. Dynamický útok a samozřejmě dynamické sebeobrana. Teď bude malá scénka, kdyby náhodou na takovou holčičku zaútočili dva nebo po ní něco chtěli, tak dokáže se ubránit.
teď asi budu já trošičku něco předvést. Jenom chci říct, že to všechno začíná vždycky v tomhle smyslu, že bojujete proti jednomu a pak těch lidí může být i víc, ale ten princip je stejný. Vždycky se používá síla protivníka, nikdy se s nikým nepere a používá se jenom to, co přijde. Pokud přichází útok, tak začíná aikido. Pokud nepřichází, nic nezačíná. Čekáme a nic neděláme. To je, myslím, ta nejlepší filozofie tady tohle.